Víte, že senátorka Němcová z ODS doma ve Žďáru nad Sázavou ve volbách naprosto propadla? Víte, že poslankyni ODS, která pohrdá hnutím ANO i demonstranty na Václavském náměstí, porazila v Jihlavě Jana Naďová z ANO, kterou senátorka Němcová označila za štangli salámu? A víte, že řada vrcholných politiků Rakušanova stanu, včetně amerického stážisty Jana Farského, ve volbách úplně pohořela? Ukážeme vám přehlídku pěti koaličního pokrytectví. Pojďme na to. Všimli jste si, s jakou samozřejmou arogancí a zpupností označuje vládní koalice sama sebe a své kandidáty za demokratické? A kdo není členem pěti koalice, tak ten je populista a extrémista. Takže vzhledem k tomu, že koalice Spolu vyhrála ve volbách do Senátu, tak vyhrál víte kdo? Poslechněte si. Abych to shrnul, tak jsem přesvědčen, že v těchto volbách vyhrála demokratická Česká republika. A aby naše radost byla ještě větší, sdělila nám předsedkyně TOP 09 Markéta Pekarová Adamová, že bonusem vítězství demokratických sil je slušnost. Slušnost vítězila, a to jak na Vysočině, tak ale třeba také v obvodu, kde kandidoval náš první místopředseda Tomáš Černín. Ukážeme vám, co to je podle koalice Spolu slušnost. Tak například senátorka z ODS Mirka Němcová se nechala slyšet, že proti senátoru Vystrčilovi kandiduje na Vysočině, cituji, štangle salámu. Tím myslela protikandidátku z hnutí ANO. Příznivec TOP 09 Jiří Lobkovic v sobě nezapřel, že je šlechtic Schwarzenbergova střihu. Demokrat šlechtic podporoval kandidáta TOP 09 Tomáše Černína a vzkázal populistovi Babišovi, cituji. Pane Babiši, zatímco vaše rodina stále skákala po stromech, jedli banány a navzájem si čichali k zadku, rodina Černínů téměř 10 století chránila tuto zemi před debily jako jste vy. V skutku šlechetné. Slušnost zvítězila i u poslankyně ODS Evy de Croix. Ta se raduje nad tím, že pravda a láska bere vše. Babiš podle ní něco mele v péřovce a označuje ho za estébáckého zbohatlíka. Schillerová neumí počítat ani do sedmi. A mimochodem, demonstranti na Václaváku nejsou podle ve Francii vystudované právničky z ODS normální lidé, ale vlastenčící pátá kolona halekající ruskou propagandu. Alena Schillerová vůbec leží lidem z ODS hluboko v žaludku. Podívejte se, jaký vyčetl současný šéf Senátu z ODS to, že v komunálních volbách neprošla v Brně do místního zastupitelstva. Ty voliči by měli posuzovat lidi podle toho, co dělají. Posuzují podle toho, jak ho znají. Podívali jsme se, jak platí Vystrčilovo rčení na onu slušnou a demokratickou pětikoalici. Tedy lidé hodnotí podle toho, jak politiky znají, tvrdí Vystrčil. A budete se divit. Ve Žďáře nad Sázavou kandidovala do městského zastupitelstva Vystrčilova stranická kolegyně senátorka Němcová z ODS. To je ta slušná politička, pro kterou je politická konkurentka štangle salámu. Hádejte, jak skončila. Podobně jako Alena Schillerová, které to ovšem šéf Senátu vyčítá. Skončila na posledním místě. Prostě, lidé hodnotí podle toho, jak politiky znají, že? V Jihlavě v komunálních volbách hnutí ANO bodovalo daleko víc než politici ODS. Mimochodem, víte, že ve Francii vystudovaná poslankyně ODS de Croix, podle které Babiš něco mele v péřovce, se do zastupitelstva v Jihlavě vůbec nedostala? Ale kdo se dostal? Jana Naďová z hnutí ANO. Tedy podle neúspěšné Mirky Němcové z ODS, ona štangle salámu. Tak takovou hru s námi hrají politici koalice Spolu na sociálních sítích. Svými siláckými výroky těží z toho, že občan zahlcený starostmi všedního dne nepůjde ověřovat relevanci jejich výroků. A veřejnoprávní televize ta to neudělá. Byť je to její práce. Ale pojďme dál. Ve světle Vystrčilova výroku, že lidé hodnotí podle toho, jak politiky znají, jsme se podívali na volební výsledky známých osobností z dalších stran pěti koalice. Tak například první místopředseda STAN Jan Farský, to je ten, který chtěl vykonávat poslanecký mandát ze stáže ze Spojených států, kandidoval do zastupitelstva v Semilech.
Pokud si myslíte, že jako hrdý první místopředseda vládního hnutí STAN sestavil na místě kandidátku téhož jména, hluboce se mýlíte. Stážista Farský se raději schoval na kandidátce s názvem Volba pro Semily. A víte, jak skončil? Slavně poslední. Prostě, lidé hodnotí politiky podle toho, jak je znají. Zlatá slova pana Vystrčila. Ovšem, Volba pro Semily není jediná skrýž, kterou politici ze STANu volí. Poslankyně STAN Barbora Urbanová, dříve asistentka Víta Rakušana, také nenašla odvahu kandidovat pod vládní značkou. Víte, za co v Dolních Břežanech kandidovala? Žádné hnutí STAN, ale sdružení Rozkvět. A umístění? Tipněte si. Samozřejmě poslední. Vybavíte si, že máme ministra zemědělství Nekulu za lidovce? To je ten, který na sebe upozornil na výstavě Země živitelka slovy, že zavírá oči, když prší. Kandidoval v Těšeticích na Znojemsku jako jednička lidovecké kandidátky. Mimochodem, byla to jediná kandidátka v Těšeticích, nikdo jiný nekandidoval. A propadl jako lídr kandidátky na pěkné čtvrté místo. Úspěch lidovců v komunální politice stvrdil europoslanec Tomáš Zdechovský. Ten kandidoval v Hradci Králové, nikoli za svou KDU-ČSL, ale raději pod pseudonymem Koalice pro Hradec. Proč se zrovna v Hradci lidovci nehlásí ke své značce, nevíme. Ale v tomto případě je to jedno, protože kandidátka zcela propadla. A co Piráti? Vezmeme-li ty nejvýše postavené, například místopředsedkyni poslanecké sněmovny Olgu Richtrovou nebo primátora hlavního města Prahy Zdeňka Hřiba. Ti na místní kandidáce v Praze 10 zůstali na nevolitelných místech. Moc křížku nezískali. I to jsou volební výsledky politiků, kteří se považují za demokratické, kteří si pojem demokracie usurpují výhradně pro sebe a kteří ostatní strany nálepkují jako populistické nebo extremistické. Jak správně tušíte, je to ryzí pokrytectví, které samo sebe nazývá demokracie a slušnost. Ale když jde o lukrativní křesla v městských radách, tak to najednou populistické hnutí ANO nevadí. Projde pomyslným savem mocenského pragmatismu našich demokratů a z populisty se stane demokratický koaliční partner. Tak například ministryni obrany Janě Černochové z ODS vůbec nevadí koalice ODS a hnutí ANO na Praze 2, kde sama zasedá ve vedení radnice. Volba pro Semily, za kterou neúspěšně kandidoval stážista a první místopředseda STAN Farský, vytvořila koalici, víte s kým? Samozřejmě, s populisty s ANO. Zázračnou proměnou z populistického hnutí v demokratického koaličního partnera prošlo hnutí ANO v očích například zlínské nebo písecké ODS, ale i na Praze 4. Tak co, necháme si skutečně vnutit od pěti koalice a většiny novinářů mystifikaci, že demokracie je vyhrazena jenom některým politikům a stranám? Nebo jim připomeneme, že demokracie je pro všechny? Aby bylo jasno, hlasujeme samozřejmě za B.